Ahoj Troji, že máš dneska namířeno na ostrov, protože se koná akce Týden žraloků. A jo, a ty pomáháš s organizací. Tak to jsi asi expert na žraloky, že jo? Podívej, tady je Táňa a Joe. Ahoj Táňo. Trápí tě něco? Že bys chtěla, aby s tebou Joe šel na Týden žraloků, ale on tvrdí, že je to nuda. Troji, myslíš, že bys uměl přesvědčit Joea, že žraloci jsou fakt úžasní? Dobrý nápad, Troji. Poprosíme o pomoc Teddyho. Táňo, ty zatím můžeš jet s Joeem na ostrov a potkáme se tam. Ahoj Teddy, rádi tě zase vidíme. Troji by potřeboval tvoji pomoc. Joe si myslí, že žraloci jsou pěkně nudní a Táňa s Trojem by ho chtěli přesvědčit o opaku. Napadá tě něco, Teddy? Výborně, jdeme na věc. Teda, žraločí hlava. No jasně, bez žáber by žralok nemohl dýchat. A ploutve na plavání. Vypadá to, že jsi připravený, Troji. O, máš pravdu. Troj potřebuje své sluneční brýle. Bude vypadat ještě styloviej. Díky tedy, máme hotovo. Budete potřebovat vstupenky, abyste se na žraločí týden dostali, Troji. Uvidíme se později. Troji je zpátky, kamarádi. Nebo možná bych spíš měla říct žralok Troji? To je cool, viď, Joe? Věděli jsi vůbec, že žraloci mají po stranách těl otvory, kterým se říká žábry? Vidíš? Žraloci jsou totiž ryby a tak potřebují žábry k dýchání. Žraloků existuje více než 400 druhů. Největší je žralok velrybí a je to největší ryba na celém světě. Mimochodem, věděli jsi, Joe, že žralokům během života postupně naroste a vypadne až 20 000 zubů? Není to paráda? Je to úžasné, že jo? Není se co divit, že žraloci jsou tak vysmátí. Vidíš ty ploutve? Ty žralokům pomáhají pohybovat se ve vodě. Žraloci dokáží plavat až 10x rychleji než lidé. Chceš vědět, kolika let se žraloci dožívají? Tak 20 až 30. A věděl jsi, že někteří vědci si myslí, že žraloci jsou na zemi už od dob dinosaurů? Takže, pořád si myslíš, že jsou žraloci nudní? A půjdeš tedy na Týden žraloků, aby ses dozvěděl ještě víc? Neboj se, Joe, tedy na nic nezapomněl a dal pro vás Trojovi vstupenky.
Díky za tvoji pomoc, Troj. Možná, až se budete vracet, můžete se všichni stavit na něco dobrého k zakousnutí. Mějte se, kamarádi. Užijte si to. Vláček Troj. Ahoj, Troji. Kam pak máš namířeno? Jsi na cestě do města vlaků? A víš, kterou cestou se vydat? Co pak se děje, Troji? Proč jsi zastavil? Ale ne. Část kolejí úplně chybí. Dobrý nápad. Tvůj chytrý pomocník tedy určitě přijde s nějakým řešením. Ahoj tedy. Co pak děláš? Je, to je krásný klobouk. Poslouchej, Troj má potíže, potřebuje tvoji pomoc. To musí být on. Někdo ukradl kus kolejí tedy a teď se Troj vůbec nemůže dostat do města vlaků. Myslí, že bys mu mohl pomoci? Počkej, ty chceš dát Trojovi ten klobouk? A jak mu to pomůže? Aha, chápu. To je klobouk plný překvapení. Tedy už na tom pracuje, Troji. Za chviličku budete mít všechno, co potřebujete, abyste našli chybějící koleje. Paráda! Bublinková dýmka, vypadáš úplně jako Sherlock, Troji, tak pojďme zahájit vyšetřování. Už si našel nějakou stopu, Troji? Ten tvůj klobouk je vážně úžasný. Koleje. Dobrý postřeh. Možná to znamená, že ten zloděj je nedaleko. Měl by ses na to podívat. Vypadá to, že zloděj tady nikde není. Podívej, tvůj Sherlockovský klobouk se rozsvítil. Možná to znamená, že je zloděj nedaleko.
tohle musí být ten zloděj, tamhle za ním je hromada kolejnic. To je vlak Tony. Ale ne, utíká nám. Alespoň, že si sebou nevzal všechny ty kradené koleje. Skvělá práce, Troji. Teď se můžeš vrátit a opravit dráhu tak, aby se každý mohl dostat zpátky do města vlaků. A díky tedy, bez tvojí pomoci by Troj nikdy nezvládl najít toho zloděje. Vláček Troj. To je zvláštní. Vypadá to, že vláček Troj se zastavil na železniční trati. Troji, jsi v pořádku? Co pak se děje? Vypadá to, jako by Tina a Táňa měli potíže s vlakem Tonym, který se snaží překazit jim hon za pokladem. Myslíš, že pro ně dokážeš najít poklad dříve než Troj? Možná bys měl vyrazit a poprosit o pomoc Teddyho. Ten už bude vědět, jak tě proměnit v opravdového hrdinu. Ahoj, Teddy. Ups, promiň, že tě rušíme. Jde jen o to, že Troj opravdu potřebuje tvoji pomoc. Musíme najít jeden poklad a přivést ho zpátky k ostatním vláčkům, dříve než se k němu dostane vlak Tony. To bude on. Vypadá to, že Tony ví úplně přesně, jak tě přeměnit v dokonalého lovce pokladů. Víš už, jaké věci budeš potřebovat tedy? Jasně, mapa pokladu. Reach, ten se bude hodit k vykopání díry, kde bude označeno znaménko X. Máš pocit, že je to bezpečné, Troji? Skvěle, tak se pojďme podívat, co dál. Hák? Jaký typ lovce pokladů potřebuje hák? Možná tak kapitán Hook? No dobře, ať už je to k čemukoliv, vypadá to, že jste vybaveni k tomu najít ten poklad. Jakou cestou se vydáš, Troji? Tady se píše, že nejdřív musíš projít skrze les a potom překonat hromadu kamenů. Dávej pozor, Troji, vlak Tony je ti v patách. Rychle, vyber si trasu dřív, než tě spatří Tony.
Tady napravo jsou ty skály, přesně jak to ukazuje mapa. Je, vypadá to, že budeš muset ujet tu Nimu. Podívejme, kam nás mapa povede dál. Zdá se, že poklad už máš na dosah. Už bys měl projet jenom skrze tunel přímo na pole. Ale ne, vjezd je zablokovaný. Můžeš použít ten rýč, který ti dal tedy k vykopání pokladu. Každou chvíli se dostaneme k pokladu. Ale počkej, kdo pak je toto? To je vlak Tony. Tony je ti v patách, Troji. Musíš nějak zatarasit vjezd do toho tunelu. Tohle byl super nápad, Troji. To je určitě ten strom, který byl na mapě. Což znamená, že poklad musí být zakopaný tady. Zvládli si to, našel si poklad, ale ještě ho musíš vytáhnout z té země. A jo, tak k tomu máš ten hák. Radši se vydej zpátky k Tyně a Táně. Pokud pojedeš pozadu, můžeš mít poklad vpředu a zároveň odsunout ten zátaras, který si nechal v tunelu. Hej, poslouchejte všichni. Troj pro vás má překvapení. Našel váš poklad dřív než Tony. Podíváme se, co je uvnitř. Obří dort. Vypadá to, že je ho dost pro všechny. I pro tebe, Tony. A možná, že Troj zaveze malý kousek i Tedymu, aby mu poděkoval za pomoc. Ahoj, Tino. Je ta knížka zajímavá? Raději by ses ale měla dívat před sebe. Ajaj, jsi v pořádku? Že ta dýmka byla pro Lorda Byrona? Je, podívej, a tady jede Troj. Možná by nám mohl pomoct. Hej, Troji. Tina měla nehodu a ztratila náklad určený Byronovi. Napadá tě řešení? Jasně, třeba s tím něco zvládne udělat Teddy. Budeme hned zpátky, Tino. Ahoj, Teddy. Promiň, že tě rušíme u oběda. Máme tu ale problém. Pomůžeš nám? Tina vykolejila a dýmka, kterou vezla Byronovi, spadla do jezera. Můžeš nám pomoct? Paráda, díky moc tedy. Pojďme na to.
už to chápu. Je z tebe záchranářský vlak. Jde se na věc. Tino, troj už je na cestě. Co pak to děláš? Pospěš si, troj. Tina tam spadla. Rychleji hoď záchranný kruh. Díky za tvoji pomoc, troji. Dneska jsi nás zachránil. Jsme rádi, že jsi v pořádku, Tino. Byla to nebezpečná situace. A příště raději počkej na plavčíka. Tak a teď zavezeme tu dýmku Lordu Byronovi. Mějte se, kamarádi. A brzy zase na viděnou. Vláček Troj. Ahoj, Troji. To je ale obrovská skluzavka. To vypadá jako zábava. Kdo je další? Ahoj, Tino. Ani jsem tě tu neviděla. A honem dolů. Ale ne. Zranila ses? Měli bychom se vrátit do dílny a podívat se, jestli ti může pomoci Teddy. Neboj. Za chviličku jsme zpátky. Hej, Teddy, vláček Troj potřebuje tvoji pomoc. Můžeš rychle přijet? Tina vypadla z obří skluzavky. A Troj se jí snaží opravit. Můžeš mu nějak pomoci? Jeřáb? Perfektní nápad. To vypadá těžké.
A krabička první pomoci. Ta se může hodit. Dobrá práce tedy, tohle je neuvěřitelná proměna. Tak, a může se teď Troj vydat na pomoc Tyni? Výborně, jedeme na to. Podívej, Tyno, tady už je Troj. Tak, nejdřív tě zase narovnáme. Skvělá práce, Troji. A co dál? Potřebujeme spravit Týnino kolo. Neboj, Troj má přesně pro tohle to nejlepší nářadí. Tak co? Je to lepší, Tyno? Můžeme pro tebe udělat ještě něco? Nestyď se. Co pak to je? A jo, když jsi se převrátila, tak jsi spoškrábala lak. Troji, prozraď. Dá ti tedy něco, co by mohlo pomoct? Nová vrstva laku? Wow, Tyno, vypadáš jako ze žurnálu. Díky, Troji. Půjdeme si teď zase hrát na skluzavku. Ale tentokrát opatrně. Měj se, Tyno. A ty taky, Troji. Užijte si to. Měj se tedy a díky za pomoc. Brzy na viděnou.